Taky pěkný podvečer. Já to vezmu trošku z jiného konce. Trošku praktičtě. Většina našich lidí, pokud jde o práci, dneska má problém takový, že souvisí s tím, jak se uživit. Co vlastně v téhleté situaci, jaká u nás je, dělat. Když se zmínilo tady o tom Řecku, tak ty mají aktuálně nezaměstnanost kolem 27%. A ti, co chodí do práce, tráví nejdelší dobu v práci, jak jsme slyšeli v Evropské unii. A když se připočítají, tak i ta více čtvrtina, kteří do práce nechodí, potom ten průměr práce na jednoho člověka už je jinak. Tak, jak je to, tak jenom všichni se počítají, všichni. Tak tím hůř pro ně. To je právě jako to, že jako to není jenom ta placená práce, ale ten workload je prostě kompletně, co lidi stráví v práci. Každopádně údaje o nezaměstnanosti u nás v Evropské unii a skoro na celém světě jsou dneska zoufalé, což je vývoj té filozofie, o které Tomáš před chvílí mluvil. Je celkem rozpoznáno, že pokud je společnost řízená tak, jak je momentálně řízená naše společnost, tak jde o neoddělitelnou a dlouhodobě vlastně nepřekonatelnou vlastnost tohoto systému řízení. Bez změny společenských poměrů směrem k odstranění nerovnosti práce a kapitálu a vyrovnávání bohatství a chudoby, solidarity, zájmu na rozvoji a dobrém životě všech se, a pokud také na těchto zásadách bude společnost organizovaná, se to nakonec asi neobejde. Ať si takové změně prostě říká, kdo chce, co chce, nebo ať si pojmenuje, jak chce. Já když jsem přemýšlel o té situaci práce a to, jak vlastně to dneska je, do čeho jsme vlastně tou takovou oficiální ideologií nucení, jsem si položil takovou, nebo představil takovou situaci, kterou jsem nazval Robinsoniáda, protože tam jsou ty podklady, můžete případně to lépe sledovat. Já jsem původně myslel, že to bude počítač, takže by to bylo vidět, ale není, tak ještě štěstí, že jsem udělal pár těch papírů, protože jinak je těžké vlastně ten výklad někdy sledovat. No, my si myslíme, a oficiální ideologie nám říká, že je nutné uznávat ta pravidla trhu práce, která dneska u nás panují a že je naprosto nezbytné se s nimi řídit. A to jako společnost, jako celek tedy, tak jako nějaká lokální skupina, například v nějaké pohraniční obci, ale taky jako jednotlivec. Prostě musíme se jakoby řídit podle toho, co funguje. No představme si, že se ocitne nějaká skupina lidí bez peněz a bez institucí, které máme na nějakém ostrově. Všichni budou v tomto smyslu nezaměstnaní, bez podpory a jakým způsobem se tedy pravděpodobně budou chovat, abychom si ilustrovali tu situaci, které se vlastně také nacházíme. No tak první věc je ta, že proto jsou přesvědčeni, že bez peněz a úřadu práce to nejde, takže tam postupně zahynou, protože prostě a dobře, práci jim tam nikdo nedá a jiné řešení vlastně se často nevidí. Všichni budou nezaměstnaní bez podpory a řešení není. Žít nelze. Za druhý, tak jako třeba ten Robinson, opravdu každý samostatně, případně se svou rodinou, se budou snažit o nalezení způsobu uspokojení svých vlastních potřeb a zkusit se přežít, nestarat se o to, co je okolo. Což nebyl případ Robinsona, protože on tam byl jen sám. No a nebo začnou se, když to bude větší skupina, organizovat podle toho, na co jsou zvyklí. To znamená, obsadí kus toho ostrova, jedna rodina, která bude silnější, tak obsadí větší a začnou se řídit pravidly volného trhu. Postupně vytvoří nějakou hierarchii, třídní rozvrstvení, instituce, mezi nimi asi na předním místě peníze, banku a úřad práce. A pak je samozřejmě taky situace, která možná nám připadá nejpřirozenější, že se začnou organizovat k uspokojení svých potřeb jako skupiny na základě stejných práv, budou využívat individuální schopnosti členů té skupiny a zavedou si určitou samosprávu a postupně
tedy se ustálí dělba práce a další společenské vztahy, začnou vznikat instituce a instituty, nástroje odpovídající vzniklé a vyvíjející se situaci. Čili je tady skutečně, já tohle říkám proto, že my někdy už jsme v takovém zajetí představy, že jinak to vůbec nejde, než tak, že když jsem ztratil práci a úřad práce mě ji nedá, tak prostě čekám na podporu a až mě ta podpora dojde, tak se případně exekutoři přijdou, půjdu pod most a společnost nemůže být jinak organizovaná. Chtěl jsem ukázat na ten paradox, že pravděpodobně to není tak úplně přirozené, jak se to mnohým lidem dneska zdá. Za druhé, je potřeba se zamyslit opravdu nad tím, jak ve společnosti odstranit příčiny nezaměstnanosti. Mnozí říkají, že ta současná nezaměstnanost je spojená s tím dlouhodobým, kumdraťovým ekonomickým cyklem, vlnou, jestli chcete, a že prostě dobře musíme počkat, až zase se vyřeší, nastoupí ta nová technologická vlna, s kterou bude spojeno určité jiné uspořádání a pak to bude. No myslím si, že je to možné snížit tuhle věc vhodnou rozvojovou politikou a předvídáním a včasnými strukturálními změnami. Druhá věc, to je ten náš současný režim, kapitalistický. Maximalizace zisku. Co s tím udělat? Samozřejmě zásadní změnou společenského zřízení, revoluční změnou nebo postupnou změnou, no ale změnou, protože pokud tohle je jedna z takových důležitých věcí, těžko bez takové změny realizovat nějakou záležitost. Jiní říkají, že teď je poddimenzovaná ptávka. Tak co s tím tedy dělat? Jsou země, které to prostě řeší změnou struktury rozdělování a spotřeby. Rozdělování peněz, rozdělováním toho, co se vlastně spotřebovává a tohle to do značné míry mezi sebou dirigují. Další taková varianta je, že krize je spojená velkou zátěží podnikatelů, u nás zvláště oblíbené tvrzení, a že obecně nejen podnikatelé, všechny produkční jednotky jsou vlastně nesmyslně zatíženy a tudíž nemají zájem konec konců na rozvoji, protože jim nepřináší do zisku, není do čeho investovat a podobně. No to je samozřejmě možné změnit určitou vyváženou hospodářskou politikou a odvodovou daňovou zátěží. U nás samozřejmě aktuálně máme spíš obrácený problém. Nízké zatížení vysokých příjmů prohlubuje rozestup příjmů bohatých a chudých, jak o tom mluvil před chvílí Tomáš. Skutečně nejsou žádné výjimky už ani u nás, že jednotlivci mají příjem, když máme příjmy z majetku a příjmy z jakékoliv činnosti, které jsou několika tisícinásobně větší než příjmy, řekněme, ty průměrné, které u nás fungují. No a konec konců je taky varianta, že tohleto všechno je spojeno nezájmem, leností, neschopností jednotlivců a tudíž jsou nezaměstnaní, nenajdou si práci a případně celých sociálních skupin, jako třeba Romové nebo bezdomovci. No a tady jako řešení toho obecně asi nebude žádné jiné než motivace, výchova, vytváření společenského, etického a morálního prostředí a sankce, které ovšem se nesmějí přehánět, naopak spíše tolerantně. Na druhé straně, když mluvíme o tom, jaká je nezaměstnanost, tak málo kdo si vlastně uvědomí rozsah toho problému, který například v naší zemi je. Tak jestliže v reálu máme 600 až 800 tisíc nezaměstnaných a někteří uvádějí, že jsou to čísla spíše na nižší úrovni než reálná čísla. Potom vyřešit ten problém, řekněme, razantního snížení nezaměstnanosti, znamená najít zaměstnání přibližně pro 8 tisíc lidí na každém okrese, když u nás máme 76 okresů a Prahu, řekněme, 10 obvodů, 86 nějakých jednotek. 8 tisíc lidí zaměstnat, to není věc, která by byla jednoduše řešitelná. Na milion lidí to teda znamená zaměstnat 80 tisíc lidí, vytvořit 80 tisíc pracovních míst, které by to, ale nejen je vytvořit, ale také
teda takovou práci vlastně udržet. Já jsem si udělal takový přehled, protože skoro nikdo vlastně nenabízí nějaké řešení tohoto toho problému. Jaké jsou vlastně možnosti například v naší zemi řešit tenhle ten problém? Tak už tady byla zmínka o jiném rozdělení fondu pracovní doby. Zkrácení pracovní doby ze zákona. Jsou země už dneska, kde pracovní doba je 6 až 7 hodin. Tyhle ty země nežijí ani bohatě, ani chudě, prostě existují. Není přece normální, aby například někteří živnostníci se svou soukromou firmou a rodinou pracovali 12-14 hodin denně a chlubili se s tím i v televizi, a na druhé straně byla ta armáda nezaměstnaných, které také mluvíme a pro kterou nemáme vůbec žádný způsob použití. Druhá taková věc, která už je trochu rozvojová a která je, řekl bych, i pro moderní společnost velmi potřebná, to je otázka, že se to, čemu se říká, řekněme, pracovní doba nebo doba v zaměstnání, také rozdělí tak, že se na ní podílí z velké části další zdokonalování a vzdělávání toho člověka. Říká se tomu obvykle celoživotní vzdělávání a dneska je mnoho firem na světě, které například ve svém rozvrhu pracovní doby už nejen pro vedoucí pracovníky, ale pro prakticky každého zaměstnance plánují každoročně 7 týdnů zaměstnání. Ten čas je samozřejmě různý pro různé firmy, ale zvyšuje se tím úroveň těch lidí a tak dále. Patří do toho samozřejmě i nějaká přeškolování a podobné věci, ale uvědomme si, že u nás ten systém celoživotního zaměstnání, vzdělávání vlastně vůbec nefunguje a že takový systém také představuje obrovské množství pracovních sil, kdyby například pro těch našich 5,5 milionů zaměstnaných, které zhruba máme, mělo se zajistit jejich zvyšování kvalifikace v tom rozsahu, například o kterém jsem mluvil. Další taková oblast, kde je možné se dohodnout na tom, že se zařadí něco do práce, je uznání dalších společensky užitečných činností jako odměňované práce. Například výchova dětí, péče o nemocné, postižené a starší osoby, organizace volného času, ostatních, dobrovolnictví typu občanské iniciativy v nejrůznějších žádoucích oblastech, například ekologie, kultura, tělovýchova, společenská kontrola, neprofesionální veřejná správa, nejméně některé práce v domácnosti a podobně. Rozvoj služeb, které vedou ke snížení pracovní zátěže neplacenou a nevyváženě rozloženou prací v domácnosti a jejich dosažitelnosti. Víte, že když se u nás dělá ten průzkum pracovní doby mužů a žen, tak obyčejně ženy nejméně o 3 hodiny denně mají skutečně reálnou pracovní dobu vyšší než muži. Tohle to je také věc, která je řešení a vytváří prostor pro to, aby lidé byli zaměstnáni a to rovnoměrně. Další takovou oblast, kterou bych uvedl, je, že o zaměstnanost je potřeba starat se na všech úrovních. A například na obcích, krajích, ve státě, veřejnou správou, tedy nejen státem jako takovým, ale celou veřejnou správou, například samostatnými územními celky, organizovat infrastrukturální akce, takzvané velké projekty. Minulý týden tady o tom byla představa, že to někdo navrhuje a že si představuje, že by udělal nějaké fabriky, zase montáží a tak dále. Ne, nejde o tadyhle tu věc, jde o úplně jiný typ dneska takových projektů. V oblasti krajiny, uvedení staveb budov objektů do žádného stavu, co do technického řešení vzhledu a energetické náročnosti, včetně modernizace, uvedení stavu dopravních staveb, především silnic a železnic, včetně terminálu, překladišť, nádraží, zastávek, čekáren, odpočívaného do žádného stavu. Jen si uvědomte, kolik tady je pracovních příležitostí, které prostě čekají na své využití. 5 minut dostávám, dobře. Máte to konec konců v papírech a tak dále. No, další věc je, že odpovědnost za zajištění užitečné práce dneska mnoho lidí vidí jenom na vládě.
Prostě vláda nezařídila pracovní místa, úřady práce nic nenabízejí, tudíž to nefunguje a tudíž všichni ostatní jsou jakoby z obliga. Já se domnívám, že tady celá struktura veřejné správy by měla být do téhle věci zainteresována. Podpora růstu, a myslí se samozřejmě udržitelný rozvoj, nikoliv růst, že bychom měli na každého mít 3 auta nebo něco podobného, ale tady je právě organizace vytyčení programů a prorůstových rozpočtů a odvolových povinností a rozdělování, které umožňují aktivní podporu zaměstnanosti, a to není jenom poskytování peněz zaměstnavatelům nebo sebezaměstnavatelům, ale také koncepce užitečné zaměstnanosti, to je výběr a podpora uspokojování potřeb a organizace. Tady jde o to, že například v mnohých vesnicích, když jim dělají územní rozvoj, nějaký plán, tak vůbec nepočítají s tím, že by tam měly být místa, kde má být zaměstnanost pro ty lidi z té obce. A pravděpodobně předpokládají, že ty lidi se zaměstnají sami mimo tu obec. Myslím si, že je nutné, aby prostě se o tohle starali všichni na všech úrovních. Vyváženost pracovního práva. Tady v současné době to pracovní právo prošlo obrovskými změnami a v současné době je z tohoto hlediska velmi nevyvážené. Jestliže se bude dodržovat pracovní doba, bezpečnost práce, pracovní podmínky, přesčasy, pracovní pohotovost bude placená, spravedlivé ohodnocení práce a minimální mzda odpovídající potřebným životním nákladům na minimální úrovni, potom jenom toto vytvoří obrovské množství pracovních míst. Konec konců o těchto otázkách ve společnosti ani neprobíhá žádná nějaká zásadnější diskuse. Myslím si také, že tu problematiku jako celek si neosvojí ani politické strany, ani odbory občanské iniciativy a všichni, kteří by do toho vlastně měli mluvit, jako by vždycky je to věc někoho jiného. Já se hlásím také k tomu, co říkal Tomáš, že práce není žádnou věcí, kterou by měli lidi vlastně mít něco jako za trest a jako jediný způsob života. Na druhou stranu, tvůrčí člověk prostě potřebuje činnost. Nepotřebuje tu práci v tom smyslu jako otrok na plantáži. Potřebuje, ale být člověkem vlastně znamenalo pracovat, být činný, a to jak manuálně, tak duševně. Tyto věci samozřejmě jsou velmi důležité. Vlastně co je cílem tohohle všeho? To si někdy ani neklademe, ale mělo by to být vlastně v čím dál modernější společnosti zvyšování životních jistot člověka. Ondřej Lánský se minulý týden o některých těch jistotách, které jsou spojeny s prací a které v současné době jsou velmi oslabovány, zmínil. Ale prostě a dobře, užitečnost něčeho nemusí být rovna práci v pojetí současného pohledu na trh práce. Být činný tak, že vlastně dělám krásu, například úpravou zahrádky, že mám pěkně oblečené děti, že vytvářím kulturní statky a tak dál. To je něco, co lidé potřebují stejně, ale dnes se neuznává jako něco, co by mělo být placeno, anebo naopak, když to není projekt, a není na to grant, tak prostě to v mnoha obcích nejde více méně realizovat. No, konec konců jenom shrnu, že k řešení tohoto problému je potřeba aktivity a opatření v celé struktuře veřejné správy. Myslím si, že by to měl být předmět zájmu politické sféry, včetně odborných, zájmových, občanských svazů, složek a iniciativ. Že samozřejmě to musí být předmětem zájmu i hospodářských jednotek. Není například možné, nebo není prostě společensky výhodné, možné skoro všechno, aby ta hospodářská jednotka, ten zaměstnavatel, používal člověka úplně stejně jako soustruh. Když už ho nepotřebuju, tak ho vyvezu buď na skládku, anebo ho prodám někomu, kdo ještě opotřebený použije. Takhle se často zachází s lidmi. Jenomže známe z historie například ještě do konce 80. let v Japonsku, že mít zaměstnance
také znamenalo vlastně celoživotní starost, to osud tohoto zaměstnance, včetně i potom určitého důchodu. Vracet se nebo znovu posilovat tyto vazby by také znamenalo změnu určitých jistot. No a poslední, co řeknu, tak je to, že vláda v současné době oznámila prostřednictvím Ministerstva práce a sociálních věcí na jednání poslední tripartity minulý týden, vyhlásila nezaměstnanosti boj. Do voleb udělá pro nezaměstnané maximum, hlásí tedy noviny, konkrétně Mladá fronta Dnes. No a já tady popíšu, jak je to situaci. A co vlastně nabíjejí? 7-bodový program. Podpora zaměstnavatelů, kteří přijmou mladé bez praxe či matky. Příspěvek začínajícím živnostníkům. Rozproudit Kurzarbeit. Na náklady státu poslat zaměstnance, pro které není dost práce, do vzdělávacích kurzů. Nabídka 400 milionů korun firmám pro udržení pracovních míst. Kvalitnější a rozsáhlejší poradenství na úřadech práce. Na úřadech práce, které dneska jsou jenom výplatním místem a už žádné poradenství nedělají. Podniky vůbec nejsou povinný nějak hlásit, že mají volná pracovní místa. Tak jako oni taky chudáci to mají zařizovat, když není žádný způsob, jakým se to vlastně mají dovědět. No a také zapojení soukromých agentur do zprostředkování zaměstnání. Já to stavím proti tomu, že ten problém se teda na každém okrese týká 8000 lidí. Promítněte si, jestli tato opatření do řekněme 3 let přijedou vedou nějaký zásadní zvrat.